Kámo, proč to zdačí? Já se udělám kompilaci tady z těch kůz. Aha. To hodný, vole. Kámo, co bubnou, vole. Jsem zrovna někde chválil teďka v nějakém videu, nebo ještě jsem to asi nevydal, ale v nějakém záběru jsem si říkal, jsem jel do Prahy nebo někam. A říkám, tyhle, jako zrovna kamionáci docela dobrý, jako moc mě nesrali. Jo, na to, jak se na ně všichni stěžoval, ale teda tady, to je teda těžký cancer. Kámo, tři kamiony jsou v levém pruhu, čtyři možná. Čože? Čo to bylo? Ty pěkně hodně vlevo. No taky, vole, kámo, jak si to najíždíte, vole, Poláci, s*****, vole. Mají, vole, volant, teda mají ten, vole. Ale veritně nemají, vole. Mají nákladňák, vole, jak si potřebuji najít. Ale omlouvala se ti ženská, by the way. Omlouvala, spíš tam ještě rozhazovala rukama, vole. A nebo, no, jedno z toho. No, tady ne, plně dál, ne? Tadyhle. A to je pět do protisměru, ne? Nejedu. A nejedeš. Tak jsem na to koukal předtím, jak to bylo. Já byla piče, jak jsem přijel, kámo. Kámo, nejel jsem do proti směru. Jsi přijel třeba tři plný, já tam má dvojí dál. To bylo správně takhle. To byla ta Y-nová křižovatka, vole. Kámo, já nevím. Kámo, nikdo netroubil, vole. Možná všichni, vole, byli z toho tak v šoku, vole. Já se třeba bude stavět, kámo. Jsi taky dopředu, nechci? Čukal se, že máš jedno zemi, nebo jedno. Jo. Drahodil na koko. Na hovno, ne? No jo, no, bo já jsem chtěl vedle něj, vole. Ne, no, tady jsem zase pojít koko týpky, vole, to by to on extrémní. Taky by to nevyšlo. Ty pičo, ono je na co má? Tenhle se ještě couval. Hello. Vůbec na botech. Kart mi se zaparkoval, ty piču, že tam nedošánu, kámo. Asi že? Asi jen celé. Jučky. Jo, dobrý. Jedu. Thank you. Vemem ho zprava. Na podlahu, ale jenom tak nejsem. Bude, no. To jsme byli, že tam je, vole. Teďka zrychlili. Kámo, tam to tady, jo. Poču! Čo, vole, jsou 3:30 ráno, vole. A tady prostě běží semafor, vole. On sám fucking reason. Co? Trky. Viděl jsem. Králek. Jo, to je kočka, ne? To je králek, to je moja kočka, ne? Bylo tlustý, vole. Okej. Okay. Tak co mi kdo to zprosil? Tipe chce, abych já srazil tu srnku, vole. Dobrý, ale už to moje vypnul, to asi dálkový. Já bych se ti jako říkal, že jako nemáš zač, vole, ale to je tam vše, vole. Týpek, ty pičo. Tak je tě děti, že jak všem, vole. Tak kámo, ještě, on mi uhne, já mu poděkuju.
A týpek mi chce bliknout zpátky, vole, vyhulí mi sem dálkový, ty vole. Jsem vežel, vole. Mám tady ještě jednu hodně zajímavou situaci, která se nám stala hned ze začátku na první zastávce. Vedle mě v podstatě op jedno auto stojí zaparkovaná nějaká Audina. Nevím, co to bylo za model, ale byla jako fakt pěkná, naleštěná, asi nějaká A7, určitě za pár míčů byla. No a když jdu od pumpy směrem do auta, tak vidím, že kolem ní chodí takovej už od pohledu fakt jako divnej týpek, tak zvláštně tam přešlapoval, mrcasil se a tak podobně. Neřešil jsem to a šel jsem si dát něco k jídlu. Najednou k němu běží nějaký chlap a něco na něj křičí. Nerozuměl jsem tomu ani slovo teda. Chvilku tam do něj něco hustil a pak si ho vzal někam stranou. A to, co následovalo, už natočila zadní kamera. Regulérně si chtěl borce někam otáhnout a pro něj tam najednou přijel nějaký jeho komplic či co, který mu naskočil a frajerovi prostě ujeli. Netuším, o co šlo, protože to auto zřejmě nebylo toho týpka, se kterým to řešil, ale potom si k němu přišel nějaký starší pán v košili, kterým to auto evidentně patřilo. Myslím si spíš, že to mohl být nějaký šéf toho druhého týpka a proto si toho frajera zřejmě táhnul k tomu majiteli. Každopádně to byla docela velká rušná benzínka, takže nevím, co mu chtěli čmajznout. Ale pochválit káru mu zřejmě nešel, když si ho pak týpek ještě fotil, když odjížděli. Ale že já rafajsuje, že fajn je, dobrá, ten jak bych to měl kebásky, to zapraszamy już na tam sobie podpis.